Z nabídky pro rok 2019 firmy CRKT zatím největší zájem vzbudil tenhle ten nůž. Takže se jmenuje CEO, což mě translátor přeložil jako výkonný nebo generální ředitel. To štíhlej, nůž štíhlej jako pero nebo tuška. Lenrock, ovládaný touhletou dírkou pro kolíček. Zajímavá je rukojeť, která je z GRN a má vzor, jako kdyby byla z karbonových vláken. Hezký vzor. To otvírání je pro moji ruku trošku problematičtější překonat tu pojistku proti otevření. Ale pak to díky IKBS systému vyskočí samo. Pevně je teda úžasně na to, jak je ten ručkej. Velký klips, hodně podobný těm u propisek. No a pokračuje ten trend v oblibě těchto těch tenkých zavíráků Ultra EDC. A to snad je ze všech těch nožů zatím ten úplně nejtenčí. Možná Swindle, možná, ale ani Urban Trapper od Beckeru není takhle štíhlounkej. Na tohleto si najdete grif na to otvírání, a už jsem si ho taky pomalu našel. I na zavírání je to trošku náročnější. Pokud to má být ultrakompaktní, tak to hold není nikdy nic komfortního. Hezký je to zakončení kovovým, tenkým kovovým polstrem. To je taky takový prvek, celkem neznámý u zavíracích nožů. Možná některý od té vystřelováky, že to takhle měli. Opravdu tenoučkej. Ideální pro každodenní nošení.